Dobrý deň, vitajte späť. V minulom videu sme sa úspešne zaregistrovali do služby G Suite pre vzdelávanie na domene vašej školy. Pre dokončenie celého procesu je však potrebné preukázať vlastníctvo vašej domény. Na to si připravte přibližně 10 minut a budete potřebovat přístup k modifikaci DNS.txt záznamu vaší domény. Pokud nevíte, co to je, určitě vám s tím může pomoct člověk, který vám doménu zakládal, nebo váš IT správce, nebo třeba i společnost, která vám spravuje webové stránky. Otevřete si webový prohlížeč, doporučujeme Google Chrome a jděte na tuto adresu. Najdete ji dole v popisu videa. Přihlašte se administrátorským účtem, který jste si vytvořili v minulém kroku, a případně si změňte heslo, pokud jste k tomu vyzváni. V hlavní stránce administrátorské konzole klikněte na Začněte kliknutím sem. Klikněte Další. V nabízeném menu registrátoru vyberte Jiné a klikněte na Začít ověřování. V nabízeném menu opět vyberte Jiné. Skopírujte textový řetězec a celý ho vložte do TXT záznamu vašeho DNS systému. Případně požádejte vašeho správce domény o vložení. Klikněte na Ověřit. Propagace záznamu může v některých případech trvat i několik hodin a záleží na vašem DNS nastavení. Pokud se ověření nepovede, vraťte se do tohoto menu a podle předchozího návodu klikněte opět na Ověřit. Gratulujeme! Vlastnictví domény bylo ověřeno. Skvelé, týmto sme si overili doménu. A teraz začína proces overovania vášho nároku na G Suite pre vzdelávanie. Budeme sa opravdu snažiť, aby to bolo co nejdříve. Maximálne do konce 14-denního testovacího období. Už nyní ale môžete G Suite pro vzdelávanie používať. A ako? Na to sa pozrieme v ďalších videách.